všichni, jak už jste poznali z názvu videa, dneska budeme hodnotit PLL postavy, PLL characters, a pokud jste neviděli PLL, tak si myslím, že rozhodně byste měli se na to podívat, protože to je jeden z takových jako ikonických seriálů, jako byly třeba Upíři deníky, a na tomhle jsem já reálně úplně jako vyrůstala a hrozně mě jako... Vždycky se pozastavím nad tím, když mi nějaká holka jako v mém věku nebo starší řekne, že to neviděla. Já si reálně říkám, co jako dělali ve svých letech, kdy já jsem koukala na PLL. Chápu, že jsme měli všichni jiné zájmy, ale já jsem na tomhle reálně žila. Byla jsem z PLL úplně posedla a začala jsem na to koukat, když mi bylo asi 9-10 a se sestřenicí jsme si prostě hráli na to, kdo je jaká postava, a hráli jsme si na to, že nám A posílá jako dopisy a tyhle všechny věci. A byla jsem z toho úplně jako vycvrkaná. A znám to na spaměť. Neviděla jsem to tolikrát jako Upíři deníky. Upíři deníky jsem viděla teďka momentálně 15krát. PLL jsem viděla možná 9krát. Celé. Takže tím taky musím říct, že pokud se PLL neviděli, tak z tohohle videa rozhodně nic mít jako nebudete, protože prostě tady budu hodnotit ty postavy, takže si počkejte na další video, které bude teda v pondělí. No a vy, co třeba koukáte teďka na PLL poprvé a neviděli jste konec, tak rozhodně nekoukejte taky, protože jsou tady postavy, které jsou z poslední série a budu to prostě spoilerovat, takže vám to nechci vyspoilovat. Refresh my lip gloss. Já jsem až dneska zjistila, že na stránce Tear Maker, kde vlastně dělám ty tabulky, takže tam jsou už jakoby nějaké předpřipravené od ostatních lidí, takže já vždycky nemusím vytvářet jako svoje a screenshotovat všechny fotky těch postav, ale můžu prostě použít něčí už udělanou tabulku, ale holce jsem si s tím dala extra práci, takže good for me, I guess. Pojďme na to. Jak jsem to vlastně seřadila, ty tiers? Udělala jsem Untouchable, což je prostě někdo úplně dokonalý, někdo úžasný, ikonická postava, miluje, Piri, sis. Potom mám takovou kategorii I'd buy them a coffee, jakože jo, šla bych s nima ven, nevadí mi, mám je spíš ráda, klidně bych za ně zaplatila kafe. A potom máme couldn't care less, prostě nezajímáš mě, seš mi prostě jedno, jakože nevadí mi, jestli prostě je mi jedno, co děláš, jak tráví svůj volný čas. A itches je kategorie lidí, co jsou mi fakt jako nepříjemní a nemám je ráda, ale ne zas tak moc, že bych jako zabila, jo? Jakože prostě fakt mě sereš a mám s tebe právě jako itches, jakože prostě když tě vidím, tak mě s tebe svedí tělo, ale není to zas tak hrozné. A potom máme vlastně kategorii dollhouse, což prostě pokud jste viděli teda PLL, jakože asi jo, tak jste vlastně viděli, že A potom vlastně zavřel ty holky do toho dollhouse, kde byly zavřené prostě pod zemí a mučili je tam a tady tyhle věci, takže tak. Pojďme na to. Začínáme teda s Lukasem. A já ho prostě musím dát do kategorie itches. Na začátku prostě byl jakože jo, takový ten, on vždycky byl takový jako kamarádský k té Haně, ale prostě vždycky s ním byly ty zápletky, že dělal něco prostě hrozně shady, stal se členem té Moniny armády a zničil, myslím, ten památník, jo, že se furt dělal nějaký takový věci. A já jsem z něho prostě měla itches. Jakože byly dobré chvíle, byly špatné chvíle, ale měla jsem z něho prostě jako itches. Takže rozhodně patří do kategorie itches. Potom máme Caleba. A já musím říct, že Caleb, já ho miluju. Já, když jsem byla mladší, ono hrozně se mu, jakoby moje láska k těm postavám se hrozně vyvíjí s tím, jak já dospívám. Protože když jsem byla mladší, tak jsem ty postavy měla ráda úplně jako jinak. Ale teď, jak na to koukám těma jako dospělýma očima, tak to vidím trošičku jinak a už chápu různé motivy jako těch postav a už je hodnotím jako jinak, než bych ho hodnotila, když mi bylo prostě 11, jo, to už přece jenom je jako 7 let. Takže já jsem třeba Caleba první úplně ráda jako neměla, ale čím jsem jako starší, tím ho absolutně miluju, protože si myslím, že je to fakt dobrý přítel. Pro Hanu by udělala jako fakt první, poslední, a ačkoliv se potom jako rozdělili, tak furt byl hodně respectful vůči Spencer i vůči Haně, nikdy neudělal jako nic špatného, kromě toho, že na tu Hanu jako špehoval, ale potom se jí jakoby přiznal a vždycky byl prostě hrozně hodný. A já ho miluju, takže ho dám do kategorie Untouchable. A za ním taky jde Hannah Marin, protože Hannah je reálně moje asi nejoblíbenější postava z těch holek. Hannah má podle mě hrozně takovou jako bubbly osobnost a vždycky je ona ta vtipná. Ona podle mě říká jako ty nejlepší vtipy a vždycky, když něco řekne, tak já jsem se vždycky jako hrozně zasmála. Protože fakt byla prostě vtipná, byla relatable, myslím si, že má takové právě jakoby problémy, s kterými se můžeme prostě jakoby stotožnit. Jakoby, že první byla šikanována za svoji postavu, potom rodiče prostě neměli peníze na to vlastně jakoby zaplatit tu školu, její rodiče se rozváděli, měla
prostě zlou nevlastní sestru, přítel drama a vždycky mě přišla taková jako nejreálnější a hrozně tak všechno jako reálně prožívala. A hlavně takový můj humble opinion, podle mě je Hana ze všech těch postav úplně nejhezčí. Fakt je strašně krásná. Já jsem hlavně tu pátou, šestou, sedmou sérii se na ní nemohla vynadívat, protože je fakt hrozně krásná a mám extrémní crush na Ashley Benson, takže rozhodně patří do kategorie untouchable. Potom tady máme vlastně, what was his name, je to dad, taťka Emily, myslím, že se jmenoval, nevím. Každopádně, já bych ho dala do kategorie asi I would buy them a coffee. Já si myslím, že jako z těch rodičů, co tam máme, to byl jako dobrý taťka. Hrozně se mi líbilo, že nebyl prostě homofobní, když Emily vlastně udělala coming out. Já nechápu, proč ho tady máme dvakrát. To jsem trošku posrala, každopádně, tak ho tam dáme dvakrát. Mně se hrozně líbilo, že nebyl homofobní, protože třeba mamka Fields neměla úplně jako nejlepší názor na to, když jakoby Emily se přiznala k tomu, že je teda lesba. A on to vzal hrozně jako hezky a hrozně jako pozitivní vůči tomu. A to se mi hrozně jako líbilo, že byl fakt jako hodný teďka, až mohl vidět, že mu na Emily záleží, takže I would buy them a coffee. Potom tady máme Mikea Montgomery. A já ho asi dám do kategorie jako couldn't care less. Asi z něho úplně nemám jako itches. Ale prostě jakou roli tam reálně v tom seriálu měl, prostě hrál jenom mladšího bratra a reálně byl spíš takový prostě jenom otravnej a dokud jako nezačal chodit s tou Monou a nehrál si tak nějak jako na toho do naše četé krve a tady tohle všechny věci, tak nedělal nic moc jako zajímavého, jo, že jako je mi docela jedno, jestli tam bude nebo nebude. Takže já ho dám do kategorie couldn't care less. Potom tady máme Noela Kahna a panebože, já nemůžu absolutně jako vysvětlit moji nenávist k němu. Od prvního momentu, kdy se v tom seriálu objevil a chtěl chodit s Ariou, já jsem z něho měla itches. It's something about his face, co mě prostě strašně sere. A já bych ho dala do kategorie dollhouse, protože já mu reálně přeju to nejhorší. To nejhorší. Tahle tabulce není nejhorší smrt, tam je to dollhouse a chci, aby tam byl navždy, protože je fakt otravný a už jenom jeho obličeje prostě sere a furt od první série dělal nějaké divné věci, prostě první psal na to auto, potom vydíral Ezru, Ezra sice taky kapitola úplně sama o sobě, ale prostě dělal samé divné věci, furt pomáhal té ženě, furt chodil s někým, nechápu, a potom prostě tam zase pomáhal v tom dollhouse, já to prostě nechápu. Speaking of Jenna mi prostě dává itches. Nenávidím jí tak moc, že by mi dávala jako dollhouse, potřebuji tam jako strčit, ale taky nemám ráda. Jo, jako chápu, že je to prostě záporná postava a jsou nějaké záporné postavy, které mám genuinely ráda, ale prostě Jenna to není. Jenna mě štve, je prostě otravná, nemám jí ráda, protože není mi sympatická, její ksicht mě prostě štve a nechci jako tady face shamovat nějaké lidi, prostě jenom se na někoho podíváte a není vám ten člověk sympatický, tak to prostě je pro mě Jenna. Peach green tea break. Potom tady máme Emily Fields. A mě hrozně překvapilo, kolik lidí Emily má fakt jako rádo. Já jsem dělala totiž anketu na svém Instagramu, kde pokud mě nesledujete, tak rozhodně sledujte. A já jsem dělala právě anketu, jako kterou z těch postav máte nejradši. A Emily byla, myslím, druhá nebo třetí. I don't really get it, protože a třetí ok, ale druhá seriously, mě prostě fakt jakože ne, že by mi vadila, ale ona je hrozně taková ta jako cinnamon bun postava, jo, že prostě je hrozně taková hodná a nepípá a nekvíká a nic prostě moc jako nedělá, je furt taková jako myška, která furt někdo ubližuje a já takové lidi prostě nemám ráda. Ona je podle mě hrozně jakoby nevýrazná osobnost a já jsem taková, že potřebuji mít prostě po boku jako výrazné osobnosti, stejně jako jsem já a někdo to se tak jako nějak prostě nevyjadřuje, tak mě trošku jako sere. A ona prostě mi přijde, že furt byla jenom ublížená a to, ale nikdy neudělala jako nic tak hrozného, takže prostě I would buy her a coffee, ale byla za mě prostě hrozně taková nudná jako. Postupem toho, jak dospívám, absolutně měním názor na některé věci. A to je třeba Aria, protože vám říkám, že když prostě mi bylo těch 10-11 a koukala jsem na PLL poprvé, tak Aria, já jsem ji milovala, to byla moje nejoblíbenější postava, I wanted to be like Aria, ale prostě potom
mě začala strašně srát. Ona je ten typ člověka, co je hrozně ubrčený, ale zároveň páchá zlo. Jo, že ona furt jako něco dělá špatně, prostě jako co čekáš, že si začneš s učitelem, že to jako tvoji rodiče budou podporovat, nebo že z toho budou skákat prostě do stropu a prostě potom se cítí hrozně jako ublíženě, když to její rodiče nepodporují, to jako fakt nechápu. No a potom na konci prostě jak se přidala do toho A týmu a hrála si hrozně na chudinku, jako víš co, všem v tom seriálu se děje něco špatného a ty nejsi prostě výjimka, tak prostě nedělej chudinku. Fakt mě prostě srala, jakože fakt ke konci už jsem jí fakt neměla ráda a ty její jako scény mě prostě úplně způsobovaly itches a přijde mi, že tam furt jenom prostě tak nějak jako byla a fňukala, že se něco děje, ale prostě hele, všichni mají problémy. A ona si ještě tak trochu páchala sama, takže prostě shut up. Já bych jí dala prostě do kategorie itches, protože jako sorry, štveš mě. Potom tady máme Spencer. A já, když jsem právě byla mladší, tak jsem neměla ráda Spencer, protože jsem si říkala, to je ta chytrá holka, ona prostě furt musí mudrovat a blablabla. Ale čím jsem starší, tak tím mi přijde jako úplně geniální postava. Protože ona je hrozně chytrá. Vždycky všechno prostě věděla, jak má prostě jako vyřešit. Vždycky na všechno měla prostě odpověď, vždycky věděla řešení, vždycky měla ty nápady, měla úplně úžasné investigating skills. A hlavně se jí stalo tak strašně moc věcí, že si to fakt zaslouží a Spencer je podle mě jedna z úplně nejdokonalejších postav. Nemám jí zas tak ráda jako Hanu, protože s tou Hanou mám fakt jako to osobní jako spojení, to úplně cítění na jiném levelu. Ale Spencer fakt jako miluji, se Spencer hodně jako soucítím. A to se jmenuje Veronica Hastings. Když jsem byla mladší, tak taky si říkám, že Maria, ta mamka už drží hubu. Ale ona je podle mě fakt skvělá mamka. Jakože byla taková prostě přísná, upjatá, hrozně rozkazovala. A na jednu stranu jako Hastingsovi byla bohatá rodina. A myslím si, že ona byla přesně ta mamka, co jako byla přísná, ale zároveň těm dětskám dala jako všechno, co chtěli. And that's the mom I'm trying to be one day. Prostě chci mít peníze, chci, aby se moje děcka měly dobře, ale zároveň chci jako přísně vychovávat, aby oni si šli za svýma ambicema. Protože někteří rodiče furt jako dávají a ty děcka potom nic neumí. A já jsem tak prostě vychovaná nebyla, já jsem vždycky byla vychovaná k tomu, že prostě jestli něco chci, tak já to musím pořídit. And here I am. Já jsem na sebe docela pyšná a na to, co jsem zvládla za 18 let života. A myslím si, že Veronika vede jakoby svoje děti tím stejným směrem, jak já bych vedla svoje děti. A hlavně se mi hrozně líbí to, že vlastně byla právnička a vždycky prostě věděla jakoby takové ty skulinky a věděla, na co se má ptát. A když právě je jednou ten detektiv Wilden vyslechal v té škole, tak ona tam právě jako naběhla a říká mu jako, že vy je vyslýcháte prostě bez dozoru jako dospělého, blablabla, to se nemyslíte vážně, jakože v které zemi žijete. A to se mi hrozně líbilo, jako úplně se třeba prostě yes, period queen, period Veronica. You're questioning minors without an adult present? What police department do you work for? What century are you in? And I would advise you. Oh no, I would advise you to back off. Because anything that they said to you is inadmissible in a courtroom, period. Takže untouchable. Potom mám Hannah Marin's mom, aka Ashley Marin. A s ní jsem opět měla úplně to jako cítění, takové to hrozně emocionální. Jo, asi ji nemiluju zase tak jako Veroniku Hastings, ale prostě šlo úplně vidět, jak má skvělý vztah s tou Hanou. Fakt mi přišlo prostě jak mladší a starší verze ty dvě. A byly fakt úplně úžasné, jde vidět, že ona pro tu svoji dceru udělá fakt jako cokoliv, vytáhne ji z každého problému, se vším prostě pomůže. Byla fakt jako úžasná mamka. A sama posílala hodně věcí, jo, prostě není jako nevinná, ale měla jsem z ní takové hrozně jako empatické cítění, že ona prostě hrozně se snažila rozumět té své dceři a chtěla pro ní fakt jen vždy vše nejlepší a byla asi nejméně shady. Takže já ji rozhodně dám do untouchable. A nechtěla bych ji jako mámu, ale chtěla bych ji jako třeba kámošku. Potom tady máme detektiva Wildna a já ho prostě bez absolutních jako debat dám do Dollhouse, o tom se vůbec nebudeme bavit. Potom Dad Montgomery jde rovnou do Itches, protože prostě byl otravný, úplně, je to, prostě mě přijde hrozně nesympatický, takový slizon, vypadá reálně, že jak František z kouzelné školky a prostě mě hrozně štval, jak furt se scházel s tou mámou a rozcházel a potom Meredith, která byla úplně šílená a samý divný věci, prostě mě hrozně štval. Potom máme Melissu Hastings. A já si nemůžu úplně prostě jakoby urovnat můj názor na ní, protože prostě she was like a bad person, but not really that bad, and she was kind of annoying, but not that annoying. Takže já úplně jako nevím, co s ní mám udělat. Asi couldn't care less, jakože jo, bavilo mě, když tam byla, ale jako když tam nebyla, tak si mi nechybila. Potom tady máme Jessica De Laurentiis a Dollhouse ne, prostě jenom Itches, nebo ne, I couldn't care less. Ona je mi tak nějak jako jedno.
Jo, jakože dělala divné věci, podvedla svého manžela, ale nebyla zase tak strašná, jo, jakože nebyla třeba transfobní, jak tady pan De Laurentiis, jo, že ona podporovala, jakoby, třeba tu přeměnu jako svého Charlesa na Charlotte Cici a milovala ty svoje děti, jo, sice jako divným způsobem a dělala divné věci, ale furt jako to nebylo zase tak strašné, takže asi couldn't care less. Potom tady máme Mary Drake. A já prostě, mi přijde jako hrozná badass. Jo, sice jako předstírat, že jsi svoje sestra, aby ses mohla vyspat s Petrem Hastingsem a potom si ty děti necháš a jedno dáš bůh ví kam a druhé prodáš někam do Anglie. Like that's kind of fucked up. A potom jsem jako nepochopila, že ona vlastně dojela a hrála si na to, že je teda jako velmi kamarádka se Spencerem a mamka tady tohleto všechno a potom pomáhala té Alex prostě VTF a byla jako ona nějak jako součástí toho AD, no vlastně ona strašila tu Allison v tom spánku, ona se přebyla jakože... To je takový love-hate relationship, mě přišla hrozně badass a nějak jsem s ní jako měla sympatie, jo, ale zase jako je to špatná postava. Takže asi jo, asi si buď v Dollhouse, ale jako bavíš mě v tom Dollhouse. Toby, česky. Já jsem na něho hrozně měla krát, že jsem právě byla mladší a furt ho asi jako mám ráda. On mi hrozně dává můj brácha vibes, protože on je takový, že všechno musí zjistit, jako co děláš? On hrozně odhalí lež. A je takový až moc vychytrý a to je přesně třeba můj bratr, jo, jakože mu se ani nemusíte pokoušet o něčem lhát, protože on hnedka jako na to přijde prostě bez sebe menší snahy. A tento by mi přišlo právě taky takovej. Takže já ho dám asi do I would buy them coffee, jakože není to úplně jako, že strašně miluju prostě Unsearchable, ale I would buy you coffee. Panebože, ok, Ezra. Když jsem byla mladší, tak prostě Ezra crush, miluju ho, Ezria, nebo jak se jim říkalo, prostě úplně jsem z něho byla hotová. A teď se na něho jenom podívám a mám z něho itches, protože prostě mi přijde hrozně slizký. A you were her teacher, you were her teacher, like, hello. Já nemám názor špatný na věkové rozdíly ve vztahu, ale vím, jaký na to mají názor Američani. A on je Američan. Ona je taky Američanka, jsou v americkém prostředí. That's fucked up in America. A mám z tebe prostě itches. Furt mi neseděl do posledního momentu, reálně jsem myslela, že se z něho vyklube, že on je AD, protože prostě mi furt jako neseděl a měl furt nějaké jako fáze, kdy odjížděl a přijížděl a potom nebyl oholený, vypadal jak bezdomovec. A potom I'm gonna marry you, Aria, prostě bipolární. Itches. Jason De Laurentiis. A já jsem chtěla tu fotku s těma jeho Jesus vlasama, protože tam se mi líbil úplně nejvíc. A reálně that's the type of white guy I like. Jo, takže až příště budete jako chtít říkat, že mě se nelíbí bílí kluci, tak they do, I like them, okay? They're very handsome if they look like this. Každopádně, já jsem ho měla ráda. Docela jsem mu jako fandila s Ariou, byla bych teda mnohem radši, kdyby ona skončila s Jasonem a ne s Ezrou, protože that's fucked up, that relationship is fucked up. A Jason se mi prostě líbil celou dobu. Podle mě neudělal nic jako špatného nikdy a byl takový prostě... A s těma dlouhýma vlasama byl fakt jako strašně sexy. A to je asi jediný člověk, který se mi tam jako líbil v průběhu úplně celého seriálu, že prostě furt vypadal hot. Takže... I would buy them a coffee and hopefully we would take it to the bathrooms. Okay, I need to stop saying bullshit. Bryan Kingston. Já jsem na něho měla crush, když jsem byla mladší. Takový kulíšek, takový roztomilej, ňuňu, puťu. A že si uvědomuji, jak byl fucked up. On chodil s Melisou, potom chodil se Spencer, což byla její sestra. Potom chodil znovu s Melisou a potom chodil se Spencer dvojčetem. A na začátku mi přišel takový jako hrozný kulíšek, jakože cute, ale pak jsem z něho začínala mít itches a pak prostě dělala jako divné věci a měla jsem z něho takový jako nedobrý pocit, takže asi itches. Potom tady máme pana De Laurentiis a jakože transfobní kreten, takže I don't like you. Nebyl to prostě dobrý taťka. Nebyl. Stejně jako paní De Laurentiis nebyla dobrá mamka, ale ne zase tak hrozná teda, jako jo. Mně přijde, že ona ani neměla rád ty svoje děcka. Takže já bych tě asi dala do hlavy sobě se svou manželkou a couldn't care less. Potom tady máme teda Cici Drake a ta mě hrozně srala, ona v barakci písek reálně prostě. A srala mě vším svým mluvením,
svojí Allison impression, prostě jak si hrála na Allison, byla prostě fucked up in her head, potom udělala Dollhouse a tady tohle ty všechny věci. Já bych tě zavřela přesně do toho Dollhouse, který si jako vytvořila, prostě I don't like you. Allison De Laurentiis, já bych asi do té série, než se vrátila zpátky, bych ji jako hodnotila jako untouchable, protože mám ráda jakoby ty některé špatné jakoby charaktery, které jsou ale jakože mají tu velkou osobnost. Jenomže ona se potom vrátila a byla hrozně ufňukaná a všichni mi chcou ublížit a mě unesli a blablabla. A potom si furt hrála s těma citama té Emily a potom otěhotnila, like that was just weird. I couldn't care less. Maya! You were cute, Stony, I love that for you. Asi I would buy them a coffee, jakože nějak mě nezajímala, ale kdybych ji viděla, tak ji klidně koupím kávu. Paige, itches. Úplně ten stejný pocit, jak mám třeba se Cece, že prostě vidím její obličej až ve mně, ale Paige nikdy neudělala nic tak hrozného, takže prostě jenom itches. Pam Fields. Má ráda svoje dítě, ale byla homofobní. Potom se s tím jako smířila už, ale měla hodně homofobních keců. A poslala přítelkyni své dcery do nějaké nápravného čehosi, kde se seznámila s někým, kdo ji zabil. And that was not nice, Pam Fields. Takže já bych tě dala do kategorie couldn't care less. Jakože you were pissing me off. Ale jakože potom byla hodná mamka. A potom podporovala, když měla Emily ty děcka. Potom tady máme teda Petra Hastings a bráško Itches. Reálně ty nejsi ani schopný poznat prostě sestru od té druhé a máš děcka se všema ve vašem městě, děláš shady ass shit a prostě tě nemám ráda. Ian Thomas Dollhouse. Fuj, mě se ten člověk hnusí, jenom se na něho podívám, prostě každá scéna s ním jsem měla chuť zahodit ten počítač a nekoukat se, protože prostě mě úplně znechucoval, asi tak jako Noel Kahn. Potom Alex, jakože mě trošku vadilo to, že nakonec A, nebo jako AD, nehledě na to, že se jako A 40krát změnilo, kdo to jako byl v průběhu toho seriálu, už nebyla jako by jedna osoba celou tu dobu, že to nakonec byl někdo, koho jsme reálně viděli 5 epizod, nebo ani to ne. A to byl jako ten člověk, který to byl celou dobu. Nebo jakože potom, to AD, like, the fuck. Ale a hrozně se mi líbilo, jak to Spencer, nebo jakoby jak to ta herečka hrála. That was kinda nice. I don't really know. Like, you were kinda dope. Prostě představ si, jakože já nechápu trochu tu její obsesi. Že Spencer měla všechno a ona neměla nic, prostě to se dá vyřešit i hezky. Prostě se k ním ozvi, co si myslíš, že jako s tebou udělají, jakože se na tebe úplně vyserou? Ne, já kdybych našla svoje long lost dvojče, tak ho vezmu do rodiny, sice asi nebudeme jako BFFs, protože to je úplně cizí člověk, ale co jako? Nevím no, jakože nechápala jsem trošku, takže asi couldn't care less, jakože docela dobrý na to, že jsi jako byla špatná osoba, tak jsi byla dobrá osoba, ale zase jako kafe bych ti nekupovala, girl, takže couldn't care less. Mona byla ta, ten typ jako dobré, špatné, dobré, jo, že ona byla jako záporačka, ale vlastně dobrá, ale byla geniální, asi stejně jako Spencer, prostě měla hrozně jako brains a byla fakt hrozně jako geniální a vymyslela toho strašně moc a fakt jako zároveň hodně těm holkám pomohla, takže untouchable. A potom Ella Montgomery, like, girl, I don't give a shit about you. Prostě mě taky přišla úplně stejně jak Aria, prostě taková ufňukaná, prostě mě, já fňuky. Fakt jakože musím říct, většinu z těch rodičů, nebo většinu, no jako mám některé ráda, jo, ale jí teda fakt ráda nemám, nebo jakože asi I couldn't care less, protože fakt jako by přišla taková ufňukaná a furt se hrozně snažila jako hrát na cool mámu, ale moc jí to nešlo, takže I couldn't care less about you, girl. To už bylo z tohohle videa všechno, já bych nikdy nečekala, jak vyčerpávající bude jako hodnotit ty postavy a procházet tak nějak jako v hlavě všechno, co s těma osobnostmi jako je spojené. Ale s tímhle jsem asi spokojená, s mým finálním hodnocením. Takže vy mi do komentářů rozhodně napište, kdo je vaše oblíbená postava z holek? Kdo je váš oblíbený boyfriend? Nebo girlfriend, pokud chcete Paige, nebo Allison, nebo Maju. A potom mi napište, kterého rodiče máte nejradši. Jakože ze všech. I mamky. Fuck, I spilled some tea. Napište mi jakoby,
kterého z rodičů máte nejradši, a potom mi napište, kterou z těch špatných osobností nebo z těch jakoby špatných postav máte rádi, jestli je to Cici, jestli je to Noelka, jestli je to Jenna, jo, jakože napište mi vašeho oblíbeného záporáka. And I'm gonna read through that and react to your comments. Takže to by pro dnešní video bylo všechno. Doufám, že jste si ho užili a my se uvidíme v příštím videu. Mějte se krásně a ahoj!